Dobrý den. Téma dnešního webináře je distanční výuka v prvním ročníku. Proč distanční výuka, to je nám pravděpodobně všem jasné, a proč v prvním ročníku, to si ozřejmíme za chvíli. Ale než se do tématu pustíme, tak bych vám ráda představila náš mini tým, který vás bude dnešním webinářem provázet. A jsem moc ráda, že tady spolu se mnou jsou kolegyně ze základní školy Stránčice, paní učitelka Alena Postupová. Dobrý den. A paní učitelka Jitka Edherič. Dobrý den. A ještě bych neměla zapomenout na sebe. Mé jméno je Hana Havlínová a jsem garantkou primárního vzdělávání v Národním pedagogickém institutu České republiky a mám poměrně dlouhou praxi s výukou v prvním ročníku. A o čem si dnes budeme povídat? Tak nejprve si jenom tak v krátkosti řekneme, co to vlastně je ta distanční výuka, protože se domníváme, že tento pojem se poměrně často zaměňuje nebo používá v různých významech. Potom se s námi kolegyně podělí o zkušenosti ze své školy s výukou svých prvňáčků. No a uzavřeme to téma tipy pro plánování distanční výuky a také tipy pro přípravu online hodiny. Tak, jak jsem slíbila, měli bychom si říct, co to je distanční výuka. Oproti jarnímu období, kdy byly školy z něčeho nic zavřeny a vlastně se ocitly v takovém bezvládí, tak od 25. srpna 2020 je v platnosti novela školského zákona, která vlastně upravuje, co to je distanční výuka. Jedná se o to, že školy nyní mají povinnost distanční výuku realizovat a žáci mají za povinnost se této distanční výuky účastnit. Určitě jste si všimli, že tady máme na prezentaci online a offline výuka, protože distanční výuka je často zaměňována s tou online výukou. To znamená s tou situací, kdy jsme se svými žáky propojeni přes monitor počítače a probíhá nějaká přímá komunikace. Ale my víme, že tomu tak není a že součástí právě jsou i ty offline činnosti, které žáci dělají samostatně. K tomu všemu Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy vydalo metodiku, kterou najdete na jejich webových stránkách. A než se pustíme do zkušeností kolegyň, tak bych ještě vlastně měla říct velmi důležitou věc, a to, že organizaci a vlastně to, jak probíhá ta distanční výuka na každé škole, to je zcela na řediteli základní školy. A abychom se od té teorie tedy dostali k praxi, tak poprosím kolegyně, jestli by nám řekli, jak to vypadalo v jejich škole na podzim, když byly uzavřeny i první třídy. Takže já bych začala zase od samého začátku, že vzdělávání distančním způsobem je náročné nejen pro učitele, ale i pro žáky a rodiče. A prvňáci navíc v té době nejsou ještě natolik zralí, aby se mohli samostatně vzdělávat a jsou zcela závislí na pomoci rodiny. Proto jsme již v září, když jsme se setkali s rodiči, upozorňovali na to, že je potřeba upravit to přípravné období tak, abychom v případě přechodu z prezenční výuky na distanční mohli přejít bez stresu, aby jsme na to byli všichni připraveni. Takže ve velké míře jsme se zaměřili hlavně na rozvoj grafomotoriky, matematických představ a také samostatnosti. A potom jsme také těsně před zavřením hledali cestu a jasný řád pro děti i rodiče. Mm-hmm. My jsme zcela určitě bychom tu měli poznamenat, že vlastně vy jste od paní ředitelky dostali jasné zadání, jak má ta výuka probíhat. Týkalo se to počtu hodin, konkrétních předmětů? Ano, díky velké podpoře paní ředitelky jsme dostali jasné instrukce, jak má ta výuka vypadat. S tím, že máme odučit online 3 hodiny českého jazyka, 3 hodiny matematiky, 1 hodinu angličtiny a 1 hodinu prvouky. A v první třídě už to bylo na nás, jestli bude offline nebo online. My jsme si s paní učitelkou zvolili systém, kdy jsme vyučovali pondělí, středa, pátek, kdy probíhaly výukové hodiny od 8 hodin, půl hodiny českého jazyka,
10 minut pauzy, potom jsme měli půl hodiny matematiky. A mezi tím bylo 20 minut pauzy, kdy jsme nastupovali ještě s druhou skupinou, protože my jsme si výuku rozdělili do dvou skupin, která probíhala v menším počtu dětí. A ostatní dny, úterý, čtvrtek, jsme učili distančně vlastně samostatnou prací. Takže když to zrekapitulujeme podle toho rozvrhu, který jsme tady na ilustraci připravili, tak vlastně je vidět, že nejenom děti, ale vlastně hlavně jejich rodiče dostali jasně stanovený rozvrh. Ono je potřeba tady podotknout, že vy jste takto učili 2 týdny, protože prvňáci se vraceli do škol dříve než ostatní děti, ale my to tu ukazujeme, protože si myslíme, že to je přenositelné i do dalších ročníků, které se stále vzdělávají distančně. Takže tady vlastně z rozvrhu přesně věděli, kdy se mají připojit, kdy tu výuku mají tedy online a naopak měli dny, kdy tedy měli zadanou samostatnou práci a mohli ji plnit buď podle toho daného rozvrhu, který jim mohl třeba pomáhat udržovat nějaký domácí rytmus a režim, a nebo ji mohli vlastně plnit i v jiné jako části dne. Já jsem tady i vlastně si poznamenala, když jsme si spolu povídali, že problematické vlastně je to, že první ročník na podzim, zhruba 6 týdnů, vy už jste to zmiňovali, po zahájení školní docházky, sebou přináší to, že děti nejsou natolik samostatné, aby si sami sedli k počítači a připojili se. Vy jste mi říkali, že jste pracovali přes Teamsy, vlastně jako jednotnou platformu ve škole, což je výborné, protože to je jedno z doporučení, které ministerstvo školám dalo, aby si zvolili jednotnou platformu a všichni věděli, kde se žáci vzdělávají. A jak to vlastně bylo s těmi žákovskými účty, s tím přihlašováním, protože si myslím, že kolegyně a kolegy bude určitě zajímat, jak jste řešili to vzdálené přihlašování dětí, které neumějí číst a psát? Tak tohle byla velká spolupráce s rodiči, protože my jsme potřebovali, aby se všichni připojili, aby jsme měli všechny žáky online. Někdy to bylo dost náročné, protože jsme museli hodně vytelefonovat, abychom rodiče naučili i připojovat, protože pro rodiče to bylo především něco nového. Ale nakonec jsme to všichni zvládli. Žákovské účty byly všem předány, všichni se připojili a my jsme potom v těch Teamsech vytvořili skupiny na to vyučování, jak můžete vidět v rozvrhu, tak založili jsme si kanály v Teamsech, kde první skupina byla pod prvním kanálem, druhá skupina pod druhým kanálem a ještě jsme si vytvořili další kanál, třetí kanál, kde byla celá třída pohromadě a využívali jsme ho třeba k třídnickým hodinám nebo k práci společnou, co jsme spolu tvořili. My se tomu konkrétnějšímu popisu, jak probíhaly online hodiny českého jazyka, matematiky a vlastně i ty ostatní, budeme věnovat za chvíli. A mě tady ještě napadlo, teď jste zmínila tu spolupráci s rodiči. A já vím, že když jsme si spolu o tom povídali před webinářem při tom plánování, takže jste zmiňovali pro mě jednu velmi zajímavou věc. A to je vlastně pomoc školního psychologa. Můžete to nějak víc přiblížit? Ano. Měli jsme vlastně naší speciální psycholožku, která dochází do školy, tak byla na telefonu a kdokoliv potřeboval podporu, jak rodiče, tak i děti, tak se na ní mohli kdykoliv obrátit. A funguje tato podpora i teď pro ty Určitě. Ostatní? Na tom prvním stupni a druhém stupni to stále běží. Takže pokud školy mají takovou podporu, tak je určitě vynikající využít a Určitě. Rodičům vlastně v té situaci pomoct. My tady ukazujeme, že vlastně vy jste se snažili nějakým způsobem co nejvíce ty žáky osamostatnit, aby mohli s vámi spolupracovat a co nejméně přenášet zodpovědnost za vzdělávání dětí na jejich rodiče. Když to takhle zhodnotíte, myslíte si, že se vám to jako povedlo? Máte nějakou zpětnou vazbu od rodičů? Ano, určitě rodiče nám psali mailem, telefonovali a říkali, že prostě děti to bavilo.
A hlavně to nebylo tak dlouhé, takže jsme vlastně to zvládli. Takže samozřejmě otázka, jak by to vypadalo, pokud by se prvňáci nevrátili do školy, ale já si pořád myslím, že mnoho z těch věcí, o kterých tu mluvíme, je přenositelný i do těch vyšších ročníků. A my jsme si vybrali první třídu vlastně a sdílení zkušeností záměrně, protože ta období je specifické tím, co vy už jste tady zmiňovala. Že vlastně jsou to ještě předškoláci na podzim, tam to adaptační období, nácvik režimu a vlastně nová sociální role žáka, ta samostatnost, třeba převzít odpovědnost za vlastní učení, to jsou všechno věci, které oni se učí dlouho, pomalu a postupně. A vlastně vy jste to museli zvládnout, stejně jako ostatní kolegové, kteří měli prvňáky v tu danou dobu. A dá se z toho určitě vytěžit i něco dobrého, ale za chviličku si budeme povídat o těch našich vlastně, respektive vašich přípravách. Mně ještě jenom napadlo, jestli bychom tu mohli zmínit. Tady už jsme vlastně měli tu spolupráci s rodiči, zmínit ty online třídnické hodiny, které vlastně jsme My jsme měli třídnické hodiny jedno za 14 dnů, ale v případě, že rodiče a děti potřebovali se sejít a něco si vysvětlit nebo si jenom tak popovídat, tak jsme měli i konzultační hodiny třeba jednou za 3 dny, jednou za 4 dny. To už bylo na domově s rodiči a dětem to strašně moc pomohlo, protože oni potřebovali si popovídat, potřebovali sdělit svoje zážitky, jak se mají a vidět ty spolužáky, protože co si budeme povídat, ta sociální vazba tam strašně chybí. A i když to bylo krátké období pro prvňáky, to bylo opravdu hodně náročné, protože přišli do nové školy, přišli do první třídy a potkali se s novými dětmi, se svými novými kamarády. Viděli je pár týdnů a pak vlastně byli doma. Mm-hmm. Takže pro ně ta sociální komunikace přes tu kameru byla strašně důležitá, že si mohli mezi sebou i popovídat. Takže ty třídnické hodiny byly hodně důležité v té době. Tak já myslím, že určitě i zajímavé bude, abychom si pověděli vlastně, jaké jste využili technologie. My jsme zmínili tu online platformu pro propojení s dětmi přes Teamsy, ale i jsme vlastně mluvili o tom, že jste se snažili děti osamostatnit, aby rodiče co nejméně museli do výuky zasahovat a být jim nápomocní. Tak jestli byste mohli zmínit vlastně, jaké jste používali, teď řeknu ty nové, moderní technologie a které úplně ty nejobyčejnější, nejběžnější pomůcky, které běžně v první třídě používáme, se vám osvědčily i při té distanční výuce. Takže my jsme v té výuce používali běžné pomůcky. Nesnažili jsme se zabředávat do nějakých platform nebo prostě programů výukových, tak prostě jsme chtěli, aby ty děti to zvládly, tak jak byly zvyklé ze školy, ze třídy, takže jsme používali vlastně stejné pomůcky. Byly to na matematiku třeba číslička, tečky, byly to písmenka, slabiky a co bylo dost důležité, taky stírací tabulka s fixy, kterou jsme využívali. Pak to byly pracovní sešity a běžné učebnice. Češtiny jsme si hned na začátku řekli, že bude dobré, abychom mohli více procvičovat čtení, tak jsme si začali od prvních písmenek vytvářet čtecí tabulky. O těch se určitě zmíníme za chviličku podrobně. Pracovali jsme tak, že před každou hodinou jsme si řekli, které pomůcky děti budou potřebovat, tak zkontrolovali. A tak, aby jsme byli připraveni na výuku, začínali jsme matematiku rozcvičkami, nějakými minutovkami, diktáty, zase písmenka, slabiky. Takže prostě kartičky nebo písmenka zvedali proti kameře, my jsme měli zpětnou vazbu okamžitou. Můžeme říct, že ty technologie nepřeválcovaly ty běžné pomůcky, ale vlastně umožnili vám to propojení s dětmi, abyste se s nimi na dálku viděli a pak jste se snažili používat ty úplně nejobyčejnější, nejběžnější věci, se kterými děti mohou manipulovat i běžně ve škole, to znamená i doma. Já bych tomu jenom ještě dodala, my jsme ještě měli možnost využívat grafický tablet, který nám usnadnil tu práci, kdy jsme dětem mohli ukázat uvolňovací cviky, mohli jsme doplňovat jednoduše do
pracovních sešitů, takže děti měly před sebou ten pracovní sešit. My jsme měli naskenovanou stranu ze sešitu a doplňovali jsme do zadání. Mm-hmm. Možná pro kolegy a kolegyně, kteří se s grafickým tabletem ještě nesetkali, neměli vlastně tu příležitost nebo potřebu, tak musíme zmínit, že to je vlastně, teď řekneme, vychytávka, která velmi usnadňuje, protože vy na ten grafický tablet píšete vlastně psací potřebou, jako perem, a to, co vy píšete, se zobrazuje dětem na monitoru, to znamená, oni to mohou potom vlastně napodobovat, takže je to jako velmi užitečná a jako šikovná věc, která stojí za to určitě v těch menších nebo nižších ročnících použít. My jsme si teď vlastně shrnuli ty základní podmínky, se kterých jste vycházeli a to, co jste se snažili si nastavit společně. A podívali bychom se na to, jak jste pracovali v těch jednotlivých hodinách. Takže začneme českým jazykem. A myslím tím teď hodinu online českého jazyka. Ano. Takže každá hodina vlastně začínala tím, že tak 5-10 minut před začátkem jsme se připojili, pozdravili, popovídali si. A zároveň jsem připomněla, jaké pomůcky mají mít připravené na pracovní desce, tak aby měli vše po ruce. A vlastní hodina začínala přesně u první skupiny v 8 hodin a začínala buď rozcvičkou, anebo diktátem. Nejprve písmenek, potom slabik. Později to byla také slova, kdy třeba měli na kameru ukázat slabiku, kterou začíná dané slovo. Případně měli provést analýzu slabik, později slov a říct si, která písmenka tam slyší. Pracovali jsme vlastně v té skupince. Když toto bylo hotové, takže jsme přecházeli právě třeba na psaní, kdy jsme si opakovali to, co jsme se naučili z minulé hodiny. Zkoušeli jsme si opakovat psaní jednotlivých částí písmen. K tomu jsem právě využila grafický tablet. Do té doby, než jsem ho měla, používala jsem pouze myš, ale ono to tak dost dobře nešlo. Takže v tom grafickém tabletu to bylo daleko jednodušší. Tím perem se mi krásně psalo, děti hned viděli, jak to má vypadat. Oni měli před sebou stírací tabulku, na kterou se pokusili totéž provést oni a pak na kameru zvedali tu tabulku, abych viděla, zda je všechno správně a případně poukázal na nějaké chyby. Děti od začátku uměly pracovat se čtecí tabulkou. To je ta, kterou máme na ukázce? To je ta, co vidíme před sebou, ano. A nejprve to byly písmenka, později slabiky a ke konci té distanční výuky už dokázaly pracovat i se slovy. Tabulky se daly využít, takže děti se naspamět nepamatovali vlastně, co po nich budu chtít, kterou řadu, který sloupeček. Četli po řadách, po sloupečcích, každý jednotlivě. Ale co jsem zapomněla na začátku, že po uvedení hodiny jsem požádala, aby si všichni vypli kameru, abychom se na začátku nerušili. Mm-hmm. Takže v případě, že pak byl někdo vyvolán, přihlásil se a musel si ten mikrofon zapnout. K těm tabulkám, které tady jsou sice určeny pro český jazyk, tak jsem chtěla poznamenat, že zkušení elementaristé tam určitě vidí i to, že krásně slouží k procvičování, sloupec, řada, orientace vlastně v rovině, takže nejenom vlastně k tomu jako čtecímu záměru, ale vlastně se tam propojili to, co je pro první stupeň, nejenom první třídu zcela přirozené a to, že propojujeme jednotlivé činnosti tak, že se nesoustředíme, že teď procvičujeme jenom jednu jedinou konkrétní věc. A tak to určitě jsem si říkala, že je potřeba tady zmínit. Také to, že vlastně vy jste ty tabulky s dětmi začaly ještě při té výuce ve škole, takže to nebyla pro ně žádná neznámá a to vám usnadnilo vlastně práci, když potom přešli do té distanční výuky, do výuky na dálku. Já si myslím, že jako poměrně zajímavé je, že my můžeme ukázat vlastně ty technologie, nám tady jako nepřevažují nad těmi běžnými pomůckami, které prostě používáme, že je jako fajn to držet v nějaké rovnováze a nezahltit děti různými aplikacemi a procvičovacími, to, co vy jste na začátku zmínila. Vlastně kotvit je více jako k obrazovce, než je nezbytně nutné, ale vlastně jste do toho zapojovali i tu manipulaci skládání písmenek. Možná
pro ty, kteří se úplně neorientují v prvním ročníku, respektive v metodách, tak vy jste zmínila diktát. Tak možná by bylo dobré zmínit, že to není úplně diktát v tom pravém slova smyslu, jak někteří z nás ho mají zafixovaný, ale že se jedná o diktát vlastně skládací z písmenek, kdy děti vybírají určitá písmena, skládají je k sobě. Takže se nejednalo o psaní, ale vlastně o nácvik čtení. Ano. A když se podíváme na matematiku, tak co hodina online matematiky? Matematice jsme začínali nejprve s rozcvičkami, minutovkami, kdy děti používaly kartičky s čísly, s tečkami. A já jsem buď říkala příklady, oni zvedali kartičky proti kameře, ukazovali výsledky. Případně jsem dávala hádanky, myslím si číslo a tak dále. V hodinách matematiky jsme používali pracovní sešity kromě toho a při počítání ruce, počítadla, pastelky, cokoliv, co by pomohlo řešit úlohy. V pracovních sešitech jsme pracovali většinou společně a děti viděly naskenovanou stránku, kdy společně jsme doplňovali výsledky, řešili jsme prostě úlohy pomocí toho tabletu, oni pisovali sami do svého sešitu. Když byl čas, tak, nebo vidím, že to celkem šlo, takže jsem zadala práci samostatnou, dala jsem jim 2-3 minutky na doplnění 3-4 příkladů a pak jsme si společně zkontrolovali výsledky a prostě dané cvičení. Také se nám stávalo, že jsme se museli naučit nové číslo, což se stalo u osmiček, byl docela problém. Takže tam děti přesně viděly způsob, kterým se osmička píše. Poukázala jsem, kde se začíná, kam se vede, jakým směrem vedeme tu křivku, tak aby prostě se to naučili správně. Já jsem vlastně už dopředu, když jsme si říkali, co by bylo dobré, aby zaznělo, tak jsem přemýšlela o tom, že hodně důležité je to, co jste teď řekla, že vlastně děti manipulovali doma s běžnými předměty, tak aby si prostě ukotvovali ty matematické pojmy a nebylo to pouze doplňování do pracovního sešitu nebo nějaké opisování podle obrazovky, ale že jste používali i prsty, které jsou trochu kontroverzní, jsou na to různé názory. Nicméně já si myslím, že jakákoliv manipulace je lepší než žádná a jenom prostě bezduché opisování toho, co vidím. Takže zase ta obrazovka vlastně byla jenom tím prostředníkem, abyste se viděli a vy jste se snažili ty děti co nejvíce zatahovat do činnosti, aby opravdu oni byly ty, které jsou aktivní. Co teda musím říct, tak mně přišlo fajn i ty kartičky, které děti ukazovaly na kameru, zase úplně běžná pomůcka a kontrola pro vás jako pro učitele. A co když se podíváme na ty ostatní předměty? My tam v tom rozvrhu, který jsme si ukazovali na začátku, tak bylo vidět, že vlastně online, a vy jste to říkali, probíhal český jazyk a matematika. Tak co bychom si měli představit pod zadáním pro ty ostatní předměty? Jelikož jsme byli v období podzimu, tak jsme to pojmuli trošičku i tak, že jsme propojili všechny předměty dohromady. Prvouku samozřejmě jsme trochu víc vyčlenili a posílali jsme pracovní listy na prvouku. Při výtvarné výchově a pracovních činnostech děti vytvářely práce i se sourozenci, s rodiči, měli zadaný úkol. Vytvořte nějaký výtvor z přírodních materiálů, měli ho nafotit a poslat buď e-mailem nebo do bakalářů, což byla zase naše zpětná vazba, že tento úkol splnili. Potom, co jsme vytvářeli, tak tyto práce jsme dali na jeden soubor, který jsme dětem promítali během třídnických hodin, aby viděli, co kdo vytvořil a měli inspiraci pro další tvoření. Při tělesné výchově jsme zadávali společnou procházku s rodiči a se sourozenci a hudební výchova byla v
formou doma si zpívejte s rodiči lidové písničky a vaše známé písně, které máte rádi. A kdo chtěl, tak nám mohl nahrát video a poslat nám písničku přes úschovnu, protože přes e-mail se to nedalo. A v angličtině jsme s paní kolegyní, co učí angličtinu v první třídě, nahrávali výuková videa, která jsme dětem pouštěli. A posléze oni si je mohli pustit několikrát za sebou, mohli si je pozastavit, protože v případě, kdy jsme řekli, děti, přineste si penál v angličtině, ukažte nám tušku, a děti neměly tušku okolo sebe nebo penál, tak si mohli video zastavit a doběhnout si pro tušku a paní učitelce ukázat, tady je tuška. Když potřebovali, mohli si to pustit několikrát za sebou, mohli si zopakovat tu lekci. Pro nás to bylo příjemnější i pro děti, že měli tuto výuku nahranou na video. A my si ukázku kratičkou z videa, které bylo připraveno pro výuku ve vaší škole, teď pustíme. Hello children! Welcome by today's video. Vítejte u dnešního videa. How are you? How are you? Jak se máte? I'm fine. And you? You are fine too? Okay, let's start. Tak začneme. Vítám vás u dnešního výukového videa. A ještě než začneme, tak vám řeknu, co budete potřebovat. Budete potřebovat vaše učebnice, obě dvě, si připravte. Připravte si penál a dejte si pozor, abyste v penálu měli pero, tušku, pravítko a nějaký sešit. Pokud to nemáte teď u sebe, tak si video stopněte a zaběhněte si pro ty věci. Nejdříve začneme takovým opakováním toho, když se někoho ptám, jak se jmenuje. Vzpomněl by si na to někdo z vás? Jak se řekne, jak se jmenuješ? What's your name? Repeat after me. Opakujte. What's your name? I'm Wendy. And you? Já jsem Wendy. A ty? Teď se podíváme, jak se představují myšky. Já vám za chvíli promítnu. Tak my jsme si ukázali pouze úvodní část z videa. Celé si ho pouštět nebudeme. A já bych zrekapitulovala to, co vy jste vlastně řekla už před tím videem, že velmi jako důležité je, že to video je natáčeno opravdu pro děti i s těmi úvodními základními pokyny. Připrav si a pokud nemáš, stopni si video, to znamená ten pokyn pro to dítě, udělej to a pak si ho půjď zase dál, protože to je věc, kterou se vlastně ty prvňáčci a nejenom prvňáčci teprve učí a je to poměrně podstatné, aby tedy neutíkali pro tušku a mezi tím jim neuteklo celé video. I to, že se naučí, že si ho mohou pustit opakovaně, je vlastně dovednost, se kterou se musí seznámit, protože prostě to je věc, kterou neumějí. Tak my se určitě k nějakým dalším typům ještě dostaneme. Mě tady napadlo, jak jste mluvila o tělesné a hudební výchově, že asi to spíš byla taková inspirace pro rodiče, co by měli dělat, že předpokládám, že pokud vám dobrovolně neposlali nějakou nahrávku, tak jste asi nevyžadovali, nekontrolovali plnění úkolu, nachozené kilometry, ale bylo to jako inspirace pro ty činnosti, co by rodiče s dětmi mohli dělat, aby trávili nějak smysluplně společný čas a případně šli s dětmi i ven. A tím se dostáváme k tomu, co se vlastně osvědčilo při vaší distanční výuce. A mohlo by to pomoci třeba i kolegům, kteří stále ještě distanční výuku musí realizovat, anebo třeba v budoucnosti, kdy se do podobné situace můžeme opět dostat. A naopak, kde vidíte ta rizika. Tak jestli můžeme začít tím pozitivním, co se osvědčilo? Určitě se osvědčilo to nastartování pracovního režimu v září. To určitě.
děti se opravdu snažily být samostatnější. Tohle to bych především zdůraznila. Mm-hmm. A stanovení jasných cílů výuky. A hlavně nezahlcovat je množstvím požadavků. Mm-hmm. A opravdu pracovat jenom v tom, na co byli zvyklé v tom září, aby se nestresovali. My jsme si do prezentace dali ještě další bod, a to byla příprava školy během letního období. Tak co si pod tím máme představit, nebo co si pod tím kolegové a kolegyně mají představit? Tak my jsme absolvovali během letního vlastně našich prázdnin. Jsme absolvovali několik i školení, co se týče, jak využívat Teams, jaké další aplikace používat a tak dál. Jak využít distanční výuku online, jak na prvním stupni, tak i na druhém stupni. Týkalo se to celé školy. Takže my jsme vlastně byli proškolováni během léta, během jara a byli jsme na to připraveni. Takže pro nás vlastně nebylo zaskočení, že se zase zavřela škola a začali jsme učit distančně. Každopádně musím říct, že strašně důležitá je příprava. Příprava vlastně pro to vyučování online, abychom měli vše přesně připravené a nestráceli jakoukoliv vteřinku, protože co si budeme povídat, když vyučujete online, tak jsou tam časové prodlevy, jak na přihlášení žáka, když vám odpovídá. Takže vy musíte mít přesně připraveno, na co se budete ptát a koho se budete ptát. To je strašně důležité. Takže vlastně vy máte velké štěstí, že vaše paní ředitelka se řídí heslem, kdo je připraven, není zaskočen, protože tou letní přípravou jste neprošli pouze vy jako učitelé prvního ročníku, ale týkalo se to všech pedagogů ve škole a ta pravidla pro možnou případnou distanční výuku vlastně paní ředitelka měla předpřipravena a vás do toho vtáhla předem, takže to určitě hodně pomohlo. A pak to, co mně přijde velice jako pěkné, že vy jste vlastně měli oporu nebo máte stále oporu v sobě navzájem, tak jako se podílíte dnes na tom společném webináři, tak vlastně spolupracujete a spolupracovali jste i při té distanční výuce. To znamená, že to vaše vzájemné jako sdílení, pomoc s přípravou určitě hraje nějakou pozitivní roli. Určitě. Tam je strašně důležité, aby kolegové spolu spolupracovali, aby si předávali ty zkušenosti, protože někdo umí něco a druhý umí další věc a když se to dá dohromady, tak je z toho skvělá hodina. Je pravda, že teď těch podnětů, webinářů a všelijakých školení učitelé mají k dispozici velké množství, ale v podstatě není příliš reálné, aby jeden učitel všechno absolvoval. Takže vlastně ta vlastní zkušenost, dobrá zkušenost, to, co vyzkoušíme a je dobré, tak hraje velkou roli, protože to usnadní spoustu času, nehledě na to, že kromě těch pozitiv můžete sdílet i ta rizika a vzájemně se podporovat. Tak pojďme k těm rizikům. Jaká rizika tam vnímáte v distanční výuce, nebo jste vnímali? No především to bylo omezení toho kontaktu dětí, potom ztráta návyku. To, co jsme se vlastně do toho října naučili, tak rázem během měsíce bylo pryč, takže po návratu v tom listopadu jsme vlastně začínali úplně od začátku. To bylo asi tak to nejtěžší potom zpátky vtáhnout děti do toho daného režimu. Určitě. Já bych ještě chtěla dodat k tomu, že pro nás jako pro učitele vlastně to bylo strašně jiné učit online, než učit před dětmi ve třídě, protože si musíme uvědomit, že na nás koukají i rodiče. Jsme neustále střeženi pod velkým okem a musíme si dávat opravdu pozor, co říkáme a jak to říkáme. A co si budeme namlouvat, je to pro nás diskomfortní zóna. Jsme vlastně v prostředí, které nám není úplně přirozené a necítíme se tam úplně dobře jako učitelé. Takže bych řekla, že tohle to bylo
trošičku jiné, než když jste ve třídě. My jsme si to pojmenovali jako diskomfortní zónu a určitě většina kolegů, kteří učili anebo teď učí distančně a online, tak s vámi budou souhlasit, že běžné přeřeknutí ve třídě, nad kterým se mávne rukou a nebo se prostě opravíte, chyba, ke které se s dětmi můžete bez problému vrátit a za chviličku už o ní nikdo neví, tak v tom online prostoru, kdy to sledují ty další oči, tak samozřejmě nabývá někdy jiného významu a není to úplně jako příjemná záležitost samozřejmě. I to, že třeba učitel s tou technikou ještě tak úplně není zžitý a řeší technické problémy, tak to se asi shodneme. A já tady jsem se vlastně zamýšlela nad tím, co teď hodně jako rezonuje ve společnosti, a to je redukce učiva, protože vlastně v souvislosti s distanční výukou, tak se začalo hodně mluvit o tom, že je potřeba zredukovat učivo, rámcové vzdělávací programy proškrtat. A my jsme si o tom povídali vlastně v souvislosti s prvním ročníkem a s celým prvním stupněm. A já považuji za hodně důležité tady říct, že vlastně rámcové vzdělávací programy pro základní vzdělávání nám nedávají tak rozsáhlý obsah, který je opravdu ve školách realizován. Tím, že máme dvoustupňové kurikulum, tak až školní vzdělávací program je ten, který vlastně činí ty výstupy závaznými. A pokud se do těch výstupů a do učiva dostanou jakýmikoliv vlivy pod vlivem rodičů, učebnic nebo přijímacích zkoušek na víceletá gymnázia, i vlastně další věci, další obsah, který by tam být nemusel, tak samozřejmě na to základní už nemáme tolik času. My jsme společně přemýšleli o tom, zda by se něco dalo zredukovat v první třídě, ale případně mě doplňte, došli jsme k tomu, že de facto u prvňáků tomu tak není, protože když se na to podíváme optikou toho vývojového období, tak my stejně vycházíme z potřeb dětí, z toho, co umějí, z jejich zkušeností, na to navazujeme a postupně rozvíjíme. Směřujeme k rozvíjení trivia, počítání, čtení, psaní, k položení základu jak přírodních, tak společenských věd a samozřejmě i nějaké celkového rozvoje toho dítěte. Ale vlastně jsme nedošli k tomu, že by bylo něco, co bychom mohli škrtnout. Můžeme po dobu té distanční výuky třeba upozadit výchovy nějakým způsobem, ale otázka je, jestli je to rozumné, protože pro některé děti je to zase oblast, kde se seberealizují, cítí se tam dobře, jsou tam úspěšné a my jim to najednou vlastně jako sebereme. Takže třeba pro mě, i když ten váš rozvrh vlastně ze školy, když jsem ho poprvé viděla, tak jsem si říkala, proč je tam hudební výchova, výtvarná výchova, tak je to ale signál, že vlastně jsou to ty oblasti, kde dáváme prostor těm dětem, které se tam cítí dobře a je to vlastně ta jejich oblast, kterou mají rádi, proč bychom je oni měli ochudit. A teď vlastně bychom se mohli dostat k nějakým principům plánování distanční výuky. Jednak na základě toho, co jsme s kolegyněmi společně tady vyzdíleli a z nějakých jejich zkušeností, tak vlastně já se to pokusím shrnout, i když to máme připravené v takové, řekněme, přehledné tabulce, která by se dala pro plánování distanční výuky použít. A za hodně podstatné považujeme dát si dopředu jednoznačně stanovené cíle. Určit jasný režim, program, který nebude se příliš měnit, nebude se odchylovat. To znamená, děti dopředu vědí, jaké činnosti je čekají třeba v následujícím týdnu, čemu by se měli věnovat, které hodiny nebo který obsah z toho bude realizován online s paní učitelkou přes obrazovku a na čem budou pracovat sami. Jako hodně užitečné se ukazuje formulace cíle z pohledu toho dítěte, to znamená z pohledu žáka. Naučím se, vyzkouším si, vyrobím, připravím, tak, aby vlastně ten vzdělávací cíl
co nejvíce vzal za svý a přenesli jsme na něj alespoň částečně zodpovědnost za to, co se učí, což samozřejmě u prvňáků musíme brát trošičku s rezervou. Určitě je dobré si při plánování dopředu promyslet, co z toho budeme realizovat online a co tedy půjde tou offline formou, to znamená samostatnou činností dětí. To, co tady zmiňovali kolegyně, méně znamená více. Držet hodně rovnováhu mezi tím, co ještě přeneseme na rodiče, protože děti už to samostatně nezvládnou, co tedy je nezbytné a co můžeme udělat společně. Samozřejmě je dobré dopředu dětem určit povinné materiály, v uvozovkách povinné, to znamená to, co budou nezbytně potřebovat, a potom dobrovolné. A u těch dobrovolných já bych vždycky měla na paměti to, že když to dávám jako dobrovolné, tak ale nemůžu počítat s tím, že všichni žáci je využijí. A není úplně šťastné potom třeba při další výuce navazovat na nějaký dobrovolný materiál. Je potřeba tohle mít dobře promyšleno. A pak samozřejmě i způsob hodnocení. A pokud bychom si dělali takovouhle tabulku, kterou tady máme na ukázce, tak tady je pouze takový malinkatý rámeček, takže do toho by asi žádné dlouhé hodnocení vpisovat nešlo. Ale my tady můžeme si dopředu promyslet a domluvit se třeba i s dětmi nebo s rodiči, co z toho, z těch činností, z těch cílů bude hodnotit učitel, které činnosti si mohou děti zhodnotit sami na základě nějakých předem daných kritérií, jak to zvládli, kde s hodnocením třeba by i pomohli rodiče. A tím se vlastně ještě vracím k otázce, kterou jsme neprobrali. A to bylo hodnocení během vlastně vaší distanční výuky. Jakým způsobem jste hodnotili u prvňáků jejich činnost? Takže to bylo formativní hodnocení a sumativní. Formativní hodnocení jsme dělali průběžně a to sumativní jednou za týden. Vždycky na konci týdne jsme si shrnuli tu práci a to hodnocení bylo víceméně motivační. A známku jsme pak zapisovali do bakaláře. Mm-hmm. Takže. A jak už jsme zmiňovali výtvarnou, hudební a tělesnou tak výchovu, aktivita. Více nehodnotili. A vedli jste taky svoje malé žáčky k tomu, aby nějakým způsobem hodnotili svou práci sami? Určitě, my jsme to využívali v těch třídnických hodinách. Hlavně třeba u té výtvarné výchovy, tam se děti řekly, jak postupovali třeba při práci, jestli nazbírali přírodniny na zahradě nebo někde jinde v lese. A vlastně i nám popsali ten proces, jak k tomu došlo a zhodnotili, jak se jim to povedlo, jestli jsou s tím spokojení nebo jestli s jejich prací pomáhali rodiče a hodnotili si i navzájem, jak se to komu líbí třeba víc nebo méně. Mm-hmm. A co třeba čtení? Byly už schopny děti třeba zhodnotit, nebo u matematiky zhodnotit, jak se jim podařilo? Nebo to byla ještě příliš jako časná fáze, to podzimní období? No, to ještě tak celkem nebyli schopni zhodnotit. Je potřeba vlastně postupně je to naučit a tady v tomto případě je to opravdu velmi, velmi brzo. Pak je ale zase dobré, když vlastně jako učitel vím, že nemůžu po svých žácích chtít něco, co jsem je ještě nenaučila, k čemu jsem je nepřivedla. Nicméně já si myslím, že to plánování distanční výuky tímto způsobem mohou využít i učitelé ve vyšších ročnících, že se to určitě netýká jenom prvního ročníku. Já se dokonce troufnu říct, že by to mohli využívat i druhostupňový, že takový plán dopředu určitě není vůbec špatný. A vrátím se k tomu, to, co vy jste zmiňovala na začátku, vlastně promýšlení cílů. Že hodně nám distanční výuka odkryla problematiku, jak se zamýšlíme nad tím, proč a co vlastně učíme a jaké cíle pro své žáky stanovujeme, protože v distanční výuce se to jeví jako obtížné, ale ona to není snadná disciplína ani v běžné prezenční, tak myslím, že nám to možná otevřelo víc oči, abychom se nad tím zamýšleli. No a já jsem na začátku slíbila, že vlastně si ještě dáme i nějaké další tipy, kromě té online výuky, tak pro offline výuku.
také to tu kolegyně zmiňovaly v souvislosti vlastně s tématem podzim, že pro tu offline výuku, to znamená samostatnou činnost žáků, je dobré zaměřit se na nějaké praktické úkoly, na vzájemné propojení činností k určitému tématu, méně znamená více, tady zaznělo. Můžeme tady stanovovat nebo nějaké malé projekty, mini projekty, které by si třeba mohly i děti volit sami na určité téma z výběru. A způsob samozřejmě, pak je dobré si říct, co je cílem, jakým způsobem to doloží, že ten mini projekt realizovali. A zcela určitě do takových mini projektů dokážeme zapojit jak učivo českého jazyka, tak matematiky, přírodovědy, vlastivědy, prvouky podle toho, v kterém ročníku se budeme pohybovat. Já jsem si tu i poznamenala, že vlastně jednou z cest jsou ta videa, která, jak jsme tady viděli v angličtině, tak učitel může natáčet sám. Ale samozřejmě ne každý z nás je ochoten si stoupnout před kameru, natočit video a to potom se svými žáky sdílet. Tak jenom pro kolegy, kteří to ještě nezaznamenali, vlastně v ČT Edu je teď poměrně široká databáze různých výukových videí, které je možné vlastně žákům nasdílet a na to navázat další úkoly nebo případně využít i pracovní listy, které tam jsou. Takže to je takový servis, který si myslím, že možná bude využitelný i při prezenční výuce, ale pro distanční výuku se určitě velmi, velmi hodí. A ještě když zmíním ty praktické úkoly, tak zcela určitě nás u toho napadá, já tady na fotografii je jarní zahrada, tak tím nechceme ukazovat, že distanční výuka by měla trvat až do jara. Zcela určitě si to nikdo z nás nepřeje, ale spíš to má evokovat tu představu, že vlastně můžeme žáky motivovat a inspirovat k běžným činnostem. Mohou se zapojit doma do přípravy pokrmů, do běžných domácích prací, vytvořit si vlastní rozvrh činností. My jsme si s kolegyněmi před začátkem povídali o tom, jak je pro některé děti velmi těžké se zapojit do chodu domácnosti a že to je činnost, kde vlastně vyzkouší spoustu praktických věcí, činností. Teď mě třeba napadly převody jednotek, vážení, měření a další věci. Takže vlastně jde jenom o to si promyslet, co z toho je ta dobrá inspirace, kam můžeme svoje žáky směřovat. A kdybych to měla shrnout úplně na závěr, tak jaké tipy pro přípravu online hodiny bychom mohli dát? Já myslím, že to tady kolegyně už řekly, takže já budu jenom rekapitulovat. Začněte opravdu cílem výuky. To znamená, k čemu směřujete, co se mají žáci naučit, co si mají vyzkoušet. Vyberte z toho jenom to nejpodstatnější a plánujte obsah online hodiny pouze na kratší dobu, pouze na 30 minut. Připravte si pomůcky pro vizualizaci. Promyslete si, na co si děti budou moc sáhnout a co budou prakticky zkoušet. Co nejvíce je motivujte a vtáhněte do dění a tím nemyslíme to, že by bylo potřeba jim tedy sdílet ty různé aplikace, ale třeba i přes ty běžné kartičky s puntíky a číslicemi. Zkuste od žáků co nejlépe získat zpětnou vazbu, co se jim daří, co ne a proč, protože na základě toho jim potom můžete pomoci jejich dalším učením. A my jsme si s kolegyněmi dali jako velmi důležitý bod, který by měl zaznít. Při online výuce je potřeba, nebo je to velmi vhodné, aby všichni měli zapnuté kamery, zvláště malé děti a rozhodně učitel, protože není asi pro žáky komfortní, aby se dívali na čtvereček místo na svého učitele. Jednak to souvisí s tou socializací, o které jsme mluvili, že vizuální kontakt je důležitý a samozřejmě i s nějakou nápodobou. A to už vůbec nemluvím o tom, že učiteli se lépe mluví k obličejům dětí, než k nějakým čtverečkům, které vidí na svém monitoru. Tak a úplně jako poslední bod bychom se chtěli lehce zmínit, jestli může mít distanční vzdělávání pro žáky nějaký přínos.
My jsme v některých případech mluvili spíše o těch rizicích, o diskomfortní zóně pro učitele, ale myslím, že jsme se s kolegyněmi shodli na tom, že jednak nám distanční vzdělávání napomáhá k individualizaci, protože přece jenom k těm žákům můžeme přistupovat trošičku individuálněji, už jenom proto, že je míváme rozdělené do menších skupin, že neučíme celou třídu zároveň. Možná nás to také vede k tomu, že o svých žácích více přemýšlíme při stanovování těch cílů. A postupně vlastně je vedeme k tomu, aby převzali zodpovědnost za svoje učení a nespoléhali na to, že jim někdo něco nadiktuje a potom to za ně zhodnotí někdo jiný dospělý. Tím bych vlastně dnešní téma považovala za uzavřené. Já myslím, že jsme vyčerpali úplně všechno, všechny zkušenosti, které jsme chtěli sdílet, takže jsme společně tady zmínili. Určitě to není jediná možná cesta, kterou by se teď měli všichni učitelé vydat. Ten náš webinář měl směřovat k tomu, abychom ukázali jednu z možností, jak lze k distanční výuce přistoupit i u nejmenších školáků. A přestože si nepřeje nikdo z nás, aby distanční výuka se opakovala nebo aby trvala neomezeně dlouho, tak asi se budeme muset smířit se situací, že prostě tato situace nastat může a je dobré vědět, jak na to. Děkujeme za pozornost.